Tak co začneme? Já začnu první. Ty jo, čokoláda, super. A co to s ní je? Jaký mám jíst? Je úplně rozpuštěná. To ti nezávidím. Musím něco rychle myslet. A vím, co dělat. Vezmu si misku s ledem a nůžky. Nejdřív trochu ochutnám. Mňam. Když takovou čokoládu naleju na led, zmrzne a já ji budu moct normálně sníst. Malování čokoládu je tak zábavné. To je super. Už teď se mi zbíjají sliny. Ochutnám. Výborný. Mary, na co se díváš? Je na toho, sně si to svoje. Zmražená čokoláda? Vážně? Je na ní spousta ledu. To už je lepší. Podívám se. Yummy. Vypadá a voní lahodně. No ale jako kámen. Jaký mám jíst, když se nemůže ani ukousnout? No tak dělej, rozbij se, no tak. Fajn, zkusím ji olíznout jako zmrzlenu. Takhle ji budeš jíst věčně. Ještě, že já mám rozpuštěnou čokoládu. Můžeš se s ní namalovat cokoliv? Třeba kočičku a pak ji sníst. Co to bude tentokrát? Já začnu. Ne já. Fajn, začni. Mražená bafle? Bafle mám ráda, ale nezmražené. Je tvrdá jako kámen. Co máš ty? To se nedozvíme. Jo, to je štěstí. Mám hotovou chutnou bafli. Mňam. Už se nemůžu dočkat, až jí sním. A je moc horká, moje ruka. Je celá spálená. Mary, vezmi si mý wafly. To už je mnohem lepší, díky. Ale jak mám sníst wafly, když je tak horká? Mám nápad. To proto, abych se neušpinila. Když jí budu jíst vodečkou a nožem, ruce se mi nespálí. A ještě pro jistotu to pofoukám. Výborný. Co to děláš? Blbá mražená wafle. No tak rozbij se. Jupi. Možná i tak budu moc sníst po kouskách. Ne, stejně to je tvrdý. Nedá se to kousat. Fajn, nebudu jíst vůbec. Nebuď smutná, Mio. No nebuď. Podívej, moje wafle stačí pro nás obě. Dej si. Půjdeme na to spolu? Fajn. Páni, horká čokoláda s marshmallows. To miluju. Ale někdo jí má studenou. A já ji budu pít s pomocí brčka. Ale proč to nemůžu zapíchnout? Jo, takže já mám opravdu horkou čokoládu. To není fér. Moje čokoláda je tak studená, že se ani nelije. Jaký mám vypít? No nic, neva, budu ji olizovat. Chutná to skvěle, je to jako zmrzké. Já jsem měla štěstí. Dostala jsem měkké a sladké marshmallows. O, to je horký. Nesměj se. Co dělat? Mám to. Můžu pít v rukavicích. Pak moje ruce nic neucítí. To je skvělý. Mňam, to je dobrota. A ty si lízej led. Pro začínáš první. Začneme spolu. 3, 2, 1. Nudle! Jupí! Yummy! Super! Počkej, jsou mražené! Nemůžu ani vytáhnout ty hůlky! Ani takhle to není lepší. Jo, smůla. Já se napak chystám sníst výbornou svačinku. Ovládám hůlky jako ninja. No, tak to ochutnám. Ty jo. O, ne! Hoří mi pusa! Pozor, nemůžu to ovládat! Aspoň se teďka můžu ty nudle rozmrazit. Trochu mi pomoz, Mio. Jo, teď můžu jíst nudle i já. Fuh, zdá se, že už je to lepší. Ty nudle jsou moc ostré. Díky za pomoc. Teď si taky dám sváču. Jsou tak dobré. Oj, promiň. Asi jsem úplně vzpomněla na slušné chování. Hej, souboj s palcema ukáže, kdo začne první. Nemůžeš mě porazit, tak tady neskoušej. To se ještě uvidí. Jo, vyhrála jsem. Co to mám? Rozpuštěné lízátko. Cože, jak mám jíst? No dobrá, nějak to zvládnu. A co máš ty? Ty
mám celé lízátko. Musím ho ochutnat. Oj, přepl jsem mi k jazyku. Au, to bolí. Já vím, jak se zmiju dělat legraci. Kdy mám ten umělý jazyk? Skvělý. Mio, pomoc. To lízátko je tak studený, že mi přemysl k jazyku. Ježiši, co dělat? Vydrž. Hned. Au, dokázala jsem to. Tvůj jazyk je zachráněný. Cože? Tato jsem asi přehnala. What? To byl hloupej vtip. Radši se pustím do svýho lízátka. Mám nápad. Co kdybych z něho udělala bubliny? To je skvělý. V tomhle jsem fakt dobrá. Tyhle bubliny jsou taky dobrý. Neuděláš mi taky jednu. No to teda ne. Rozpočítáme se, jo? Kámen, nůžky, papír. Nůžky, vyhrávám. Hej, co děláš? Já jsem první. Co pak tam asi bude? Nuggetky mňam. Nemůžu srdčka, než je ochutnám. Jej, jsou tak horký. To už je lepší. Jsou výborné. Mňam. A ty by ses měla vrhnout na ty svoje. No dobrá. Mražené nuggetky. A jak je budu jíst? Že ten balíček ani nemůžu otevřít. Já ti pomůžu. Podívej. No a je to. Tady máš. To si neměla. Bylo by lepší, kdyby se neotvírala. No dobrá, chutnám to. A je to jako kámen. Nedá se to ukousnout. A, ale já jich můžu udělat. Hurá. A na to tady mám žehličku na vlasy. Jak dlouho asi budeme muset čekat? Co je to za vůni? A je to hotovo. To se povedlo. Je výborná, mňam. No nejsem genius. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co tam je. Ty jo, podívej, co to je. Za chvíli zjistím, co jsem dostala. Pizza, páni. To není fér. Omlouvám se, ale má jsem odolat. Miluju pizzu. Jako hodně vypadá a voní. Mňam. A teď je se na tebe. Fajn. Nejsem si jistá, jestli si dám něco dobrýho. Je to pizza, ale je mražená. Jo, to jsem si mohla myslet. Dobrá, ochutnám jí. A moje zuby. Co s ní budu dělat? Jak ji mám sníst? Myslím, že mám nápad. Dovol mi, abych ti trochu pomohla. Tady máš. Kousej a žvíkej. To se povedlo, díky. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Ne, můj zub, co mám dělat? Pitomá kamená pizza. Já vím, co tě rozveselí. Pizza, dej si kousek. Jen buď tentokrát opatrná. No, já mám jenom jedno lízátko Chupa Chups, to se mi vůbec nelíbí. A já mám mnohem větší štěstí. Super. Alex, jen se podívej na mojí porci. Ta tvoje v porovnání s ní docela pozadu. Páni, to se není pravda. Tolik lízátek jsem ještě nikdy neviděl. Začneme s tím nejmenším. Mně to nevadí. Jen musím sundat ten obal. Zatím mi to moc nejde. Já se nehodlám vzdávat. A nesmějte se mi. Ach ne, to lízátko jsem si rozbila. Já nevěděla, že to je vůbec možné. No hlavní je, že to lízátko je celé. To je nejdůležitější. To je tak lahodný, super. Páně, jak se rychle zvládla. Teď Alex. Yes, je na čase se trochu posilnit. Koukejte, jak se nosundám ty obaly. Ty jo, máme se o tebe co učit. Nebudu otálet, je čas hrát ve velkém. Chci je sníst všechny najednou. Co máš za lobem, Alexi? Nebojte se, chci se jen ty líze rozdrobit. Podívejte, funguje to. Už to moc nezbývá. Skvělý, mám takovou sílu. To stačí, Alexi, my se bojíme. To už je všechno, končím. A teď to prostě všechno nasypu do misky. Tyjo, toho je tolik. Dostal se opravdu skvělý nápad. Tak budu potřebovat jedno celé lízátko. Nenechala jsem ho tu jen tak pro nic za nic. Teď se ho do toho můžu namočit a jíst. Je to fakt pohodlný. Škoda, že to tak rychle došlo. Budou se muset ty drobky prostě nasypat do pusy.
taky není špatný. To je takhle hodný. Nechce si mi přistávat. Půlku se sesypal mimo. Milo, teď ty. A já budu potřebovat vysavač. Okamžitě ho vypni. Ups, omlouvám se. Omyl jsem ho nasměrovala na vás. Hodí se mi na sundání těch obalů. Skvělý nápad. Mně se to taky líbí. A teď už je můžu v pohodě jíst. Jak se ti všichni vejdou do pusy? Neuvěřitelný. Hej! Obávám se, že to skončí špatně. Zdá se, že jsi měl pravdu, Alexi. Ta lízetka se zasekla, nemůžu nic dělat. Dobrá, pomůžeme ti. Pevně se drž. Opatrně, to bolí. Oho, co to sakra je? To je Milina čelist. To je vánoční můra. To je v pohodě, už jsem si ji tam vrátila. Co to sakra je? Ani to nevidím. Vypadá to jako zrnka kukuřice. Jo, to je fakt ono. Já jich mám několik. Vůbec nějak nevoní. Vy nic nechápete nebo co? Wow. Když se z nich dělá popcorn. Ale já nevím jak. Musím něco vymyslet. Mám nápad. Co když je prostě rozkousnu? No. Nefunguje to. Je to moc tvrdý. Budu se muset ještě zamyslet. Vím, co musím udělat. Pomůže mi k tomu žehlička na vlasy. Myslím, že do svíkera na výrobu jednoho kousku popcornu. No co, jde ti to? Myslím, že to trvá příliš dlouho. Alexi, pojďme se zahrát. Nebo pospat. Julie má pravdu, moc si to trvá. Páni, nakonec se to fakt povedlo. Skvělý. Hele, koukejte, to je tak prostě milé. Bravo, my jsme viděli, že to zvládneš, Milo. Doufám, že jsem nečekala zbytečně. Jo, je to moc dobrý. Teď ty, Alexi. Na výrobu své porce si budu muset se na něco výkonnějšího, než želičku na vlasy. Želička by měla stačit. Nejsem si jistá, jestli to bude fungovat. Po tvém způsobu jsme taky pochybovali. Wow, dokázal jsem to. To teda byla rychlost. Tyjo, ty jsi ošikula. A spala jsem si ruku, to pálí. Ty jsi někdy tak nešikovný. Doufám, že popcorn mi pomůže přijít na jiné myšlenky. Skvělý, je fakt dobrý. A jak mám já udělat tak velkou porci? Mám nápad. Páni, co to je? Stroj na popcorn. To jste opravdu ještě neviděl, nebo co? Teď vám ukážu, jak se používá. Dáte do něj zrnka a je to. Wow. To prozatím stačí. Podívejte, funguje. Můj popcorn je hotový. To je skvělý. Skutečný zázrak techniky. Myslím, že tam musím dělat ještě trochu zrnek. Z toho byla moc malá porcička. No, to je hnedka jiná věc. Takhle se mi to líbí mnohem víc. Super. Máme popcorn po celém stole. Několik zrnek to ještě zbylo. Uděláme všechny. Ten tvůj stroj se SM-ku kontrole. To je dokonce lepší. Co to je? Skutečný rak? Vypadá to děsivě. Bojím se na to šáhnout. Fu, to je hrůza. Alespoň máš jenom jednoho. Podívej se na moji nadílku. Ale myslím, že se jich nemusíme bát. Ti draci nejsou vůbec nebezpeční. Tím bych se nebyl tak jistý. Opravdu nevím, jak se s tou obrovskou porcí poradím. Radši ať začne Mila. Díky, Alexi, jsi opravdový kámoš. Víš, jak podržet těžké chvíli. Nezdá se mi zase až tak špatný. Fakt? Jo, dokonce mi to chutná. Chladně ho s ním celého. Mňam. Nečekala jsem, že mi to bude tak chutnat. To jsme nečekali opravdu nikdo. Bylo to vynikající. Milo, po takovém jídle by se měla vyčistit zuby. Co? Oh, to je trapas. Nic se z toho nedělej, to se stává. Doufám, že se oprostě zvládnu stejně jako ty. Dobrá, začneme s tím malým. Pokusím se do něj aspoň kousnout. To je divný. Zdálo se mi to, nebo se tak pohnul. Radši se vezmu jinýho. Ještě, že mám z čeho vybírat. A nejdřív se je musím očistit. Julče, já tě nepoznávám, co to děláš? Nic zvláštního. Maličkosti. Jen jsem si musela ty deky očistit. To není omluva. Podívej se, co jsi nám udělala. Omluvám se, nechtěla jsem. Dobrá, už to ochutnej.
Mila měla pravdu, je to opravdu vynikající. Wow. Škoda, že jsem nedostala ještě větší porci. Klidně bych jí snědla. A já zase dostala hlad. Pěkný, bohužel Mila, nám dvěma už nic nezbylo. Teď nasedí Alex. Byli jste mi skvělou inspirací. Teď to taky klidně ochutnám. Skvělý, fakt jsou vynikající. Dáš nám, prosím. To určitě, své už jste sjedli. Tak nám dej každé aspoň jednoho, prosím. To stačí, řekl jsem, že ne. Nebraňte mi v tom, abych si to užil. Mňam. My jsme moc hladové, prosím, udělej nám radost. Myslím, že tohle bude stačit. Moc vtipný, lakomče. To ti nezapomeneme. No tak nezlobte se, dělal jsem si legraci. Ach ne, je tu živý rak. Mami, já se bojím. Hele, jak jsi se sem dostal? Hej, jsi v poho? A ne, kousl mi to do prstu. Pomoc, udělejte něco. Neházej to po mně. To bolí. Páni, to je obrovská hromada popitu. Divný, myslím, že mu je rozbitý. Nemůžu mačkat tlačítka. Tak co budeš dělat? Phoebe, nečmuchej k tomu, to se nedá jíst. Špatně. Můj popit je z želé a je opravdu moc dobrý. Páni, wow, to je štěstí. No, už toho moc nezbývá. Zvládla jsem to rychle. Na co se koukáte? Teď vy. Možná jsou moje popity taky z želé? To ne, na to jsou moc tvrdé. O, je to čokoláda. Mám ještě větší štěstí, to jsem fakt nečekala. Moje oblíbená bílá čokoláda s bombonkami. To je báječná kombinace. Taky to chci ochutnat. To je dobrá poznámka, Phoebe. Ale dělat se nehodlám. Mio, máš si obličej zmalovaný? No jo, prosím vás, to můžu rychle napravit. No a je to, jsem čistá. Okay. Tak, zůstal jsem jediný, to je skvělá zpráva. Zajímal by mě, z čeho jsou moje popity? Z žele nebo čokolády? Ale asi nic z toho. To jsou opravdové popity, super. Můžeme se s nimi hrát. Bože, to je tak uklidňující. Jo, teď by se mi to určitě hodilo. Páni Pringles, to je paráda. Ale proč má každý z nás jednu bolení? Nevím, ale rozhodně by se to měl zkusit i tak. No, co tam je, Phoebe? Ještě nechápu. Bramburka ti vletěla do oka. Nechápu, co je tam tak vtipnýho. Myslela jsem si, že to bolení prázdný. Aspoň na něčem se může pochutnat. I to je dobrý. Tak je čas se podívat, co mám tam balení já. Doufám, že je tam větší porce. Tyjo, to se není pravda. To balení nemá dno a nejsou v něm žádný Pringles. Danny, podívej se na stůl. Jak se mi mohl přehlédnout? Podle mě jich to je 10. Rozhodně to lepší než jedna. Gratuluju. Co je to s tebou? Asi jsem musel vdechnout tu sůl. Opravdu se mi chce kýchnout. Ulevilo se mi. A teď je čas na svačinku. A je to tu zase! Odfoukl si všechny bramburky. Ach jo, Mio, neudělej se chybu jako já. Prosím tě, já vím, jak zacházet s jídlem. Páni, to je spousta Pringles. Ty nikdy nedojdou. Tahle hromadě je celá stovka, wow. On nevadí, když ochutnám? Jasně, že vadí. Nepřibližuj se k ním. Zvládnu to sama i bez své pomoci. Neuvěřitelný. Jak se do tebe všechno nasoukalo? Jo, já i toho dokážu. Vypadá to, že to někdo asi udusí. Neboj, že tě zachráníme, jo? Vydrž chvilku, hned ti pomůžu. Tady máš. Díky, Danny, jsem pravdivý kamarád. Ale co je s tou kolou? Proč se kážu jde kolem? To je růza, jsem celá mokrá. Ani nevím, jak se to stalo, čověče.